Já jsem Mia. Kniha kouzelná si mě zavolá a já létám až k nebi sem to pije. Jdu krok za krokem, nedívám se zpět, vidím krásný barevný svět. Všechno zdá se jen jako krásný sen a jiný druh skutečnosti, kde vše je jen hrou. A když temnota snáší se na zem, cítím, že dneska stanu se hrdinkou. No tak poleďte se mnou. S Jukou a Noem a mnou. Poleďte se mnou. Poleďte se mnou. Poleďte se mnou. Až k nebesům si zaletím, i když přiletu, fakt stále nevím, co pravda je, co když se mi to jenom zdá. Tam jsem Mia, tady já. Mia a já. Ončaova oáza. Podrobení Etrusků nastalo během 1. století před naším letopočtem. Napřed došlo k dobytí Portio Catone. Následovala porážka města poté, co uzavřelo spojenectví s Katalinou. I na výlet si ji vzala sebou. Jednou jsem přečetla knihu. Nevím, co je na tom tak zajímavého. Jakoby ji nikdy neodkládala. V noci má tu knížku pod polštářem, někdy i na polštáři. Jak to, že jí to nebolí? No jasně, si její spolubydlící. Občas zapomínám, že máme člověka uvnitř. Je na čase, abys byla užitečná. Chceš říct, že jsem doteď nebyla užitečná? Moc teda ne. Veřejné koupelny byly postaveny ve stejném období. Zakryté místnosti a bazény jsou viditelné dodnes. Etruský chrám postavený ve 4. století před naším letopočtem byl zasvěcen Promluvíme si. Minervě. Dobře, mezi knihou a náramkem není žádné pevné spojení. Tak vás uchvátí nádherná Něco tam architektura prostě té doby. je. Zkuste vstřebávat Ahoj. atmosféru, která tu na vás dýchá. To jsem já, Paula, Já tvoje osobně spolubydlící. mám toto období velmi Jo, rád, poznávám tě z protože mě ostatních neustále našich překvapuje setkání. novými a novými Omluv nás. pohledy na tehdejší dobu. A tudy se jde do etruského chrámu, můžete si ho prohlédnout. Napadlo mě, že spolubydlící by měly být nejlepšími kamarádkami. Je to vlastně takové pravidlo. Mohli bychom být spolu a něco podniknout. To je vážně dobrý nápad. Někdy to uděláme. Ale teď nemám čas. Určitě toho máme hodně společného. Musíme spolu víc mluvit. Však víš o oblečení, hudbě, knihách. To je chytré. Děkuji. Co to je? Nic, dostala jsem SMS-ku. Vincente, půjdeme? Kam jdeme? Proč tak spěcháte? Počkejte! Odpusť mi to. Au! Hele, Nechápu to. Co nechápeš? taky jsem se chtěl zeptat. Vincente, řekl jsi, že je sundáš, než sem půjdeme. Když si hraješ z brouky, tak je musíš zase vrátit do jejich nádoby.
Mohl bys dostat potivou horečku? Podívej! Utíkej! Já radši se vrátím jinou cestou, ano? Tomu nerozumím. Je tu jenom jedno slovo. To nemůže být správně. Vincente? Co? Řekla jsi mi, co se stalo. Neposílej mě pryč, chci to vidět. Dobře, ale dávej pozor, až budu pryč. Ano, dobře, jdu na to. Běž. Běž, musím to vidět. Start. Mio? Co se děje? Nelíbí se mi, jak to zní. Ahoj, Mio. Řekni heslo. Oběť. Tentokrát poletím. Oh, je. Lirio, jsi v pořádku. Nová věštba. Měla jsem strach. Kde je Ončo? No ne. Je tak úžasný. Opravdu? Udělal tohle všechno? Jeho vlastní oáza? No ne. Ončao, ukážeš mi to? Tohle musí být zábava. Chceš skákat jako žába? Ju. Ju. Oh. Jupi. Juhu. Tohle je skvělé. Mou a Juko to musím vidět. Yeah. Díky, Ončao. Jsi nejlepší kamarád na světě. Víš, co to znamená? Baba, máš jí. Znamená to, že mě musíš honit. Tady jsi. Ahoj, Ončao. Co to dělá? Teď jí máš ty. Aha, baba. Hele, zastav se na chvilku. Dobře, proč? Za prvé, Mio, máš ji. Důležitější je, kde se tu vzalo tohle? Tohle místo tu předtím nebylo. Já vím, Ončao udělal celou oázu. Takhle. Jak to udělal? Ty, Mio, objevila se nová věštba? Jo, objevila. Kam Ončao jde? Pojďme se podívat.
Myslím, že chce, aby tu něco rostlo. No, jenom hrabe. Je tam dole něco? Jenom nějaký odpad. Možná jsem se zbláznila, ale vypadá to jako kousek trumptu. Cože? Hej, Já ho viděl první. podívám se! Aha, ani za nic. Juko, mám to, je můj. No tak, nech mě se podívat. No tak přestaňte. Poznávám ho. S Fadlem jsem složila všechny kousky. Vždyť to nevypadá jako trumptus. Teď ano, Jak to udělal? to bylo skvělé, Ončao. Víš, co to znamená? Ončao nám může pomoci najít všechny kousky. Myslela jsem na Panteu. Pamatujete si, jak samolibě vypadala, když si myslela, že ho zničila? Jak by asi vypadala, kdyby měla obličej? Podívej se na to, Panteo! Mám divný pocit, že se mi někdo posmívá. Byla jsi to ty? Já? Nikdy, moje královno, žiju, abych vám sloužila. Vaše výhra nad tímto ostrovem mě udržuje v neustálé bázni. Aha, dobře. Ale měla bych vám něco říct. Všimla jsem si nových rostlin, které pučí na našem dobytém území. Cože? Spravuj veškerou překrásnou škodu, kterou jsem nadělala, zjistí, kdo to dělá a zastav ho. A nezapomeň použít nadbytečnou sílu. Jestli najdeš toho, kdo se mi směje, tak se mu směj víc. Pokud trumptus existuje, byť v kouscích, tak může zachránit centopii. Tohle je úžasné. Ončao, cítíš více kousků? Provedeme ho každým centimetrem tohoto ostrova, dokud je všechny nenajdeme. Pojď, Ončao. Dokážeš si představit, kolik je to centimetrů? Určitě je lepší způsob. Počkat, podívejte se na Onča. Hej, kam to běžíš? Možná cítí ještě jeden, poleďte! Ach jo, je to jenom lesní stádo. Je jako oni. Až na ten zlatý roh a křídla. Do toho, Ončao, dokážeš to. Letěl? Poprvé v životě. Jenom tak. Je vážně dobrý. Létá líp než ty. Viděli jste to? Doufám, že to neviděl nikdo jiný. To ne! Podívejte, mankové útočí! Musíme odvést jednorožce do bezpečí. Běžte do lesů! Teď! Mankalové přicházejí! Radši uděláme, co říká.
jednorožci tady jistě někde jsou. Cítím jejich blízkost. Poleďte! Neviděli nás, je to dobré. Prozatím. Měli by si dávat pozor. Zase si s nimi budeš hrát. Slibuji, Ončao. Teď musíme tenhle kousek trumptu odnést na zámek. Uklidni se, Ončaho, už jsme skoro na zámku. Jenom si chce hrát. Lesní stádo je v nebezpečí. Poleď s námi! Tamhle, mankalové letají v kruhu. Musíme ochránit stádo. Nesmí vidět Onča. Už je to dobré, Ončo. Mou a Juko stádo ochrání. Doufám. Aha, to je ono, utahejte je. Potom je můžeme pochytat. Chytej tohle! Musíme je zavést do bezpečí. Musíš mi prosím důvěřovat. Běžte. To je ono, běžte za vůdcem. Ahoj ti! Myslím, že už jsou v bezpečí. Vsadím se, že Gargona dneska neměla chuť do boje. To se jí nepodobá. Já to věděla, tamhle je. Tam je Ončaho s Lirií. Poleď! Kam se ti jednorožci poděli? Držím Onča tak pevně, jak můžu. Samozřejmě, že se o Onča postarám. Ale proč? Aha! Ne, Lirio! Hije! Lirio, ne! Chytne tě! Lirio! Letím za ní. Jsem za tebou. Uhněte mi hned z cesty. Proletíme mezi nimi. A musím Liriu zachránit. Nemůžeš. Ale můžu. Je pozdě, Mio. Nemůžeš tam jít. Ončao tě potřebuje. Víc než kdy předtím. Chce vědět, kde je jeho máma. Neřekla jsem vám nové proroctví. Teď vím, co znamená. Oběť.
To byla oběť, o které proroctví mluvilo. Lyria se obětovala, aby ochránila Onča. Chci, abyste něco věděli. Ať přijde cokoliv, nedovolíme, aby se Ončaovi něco stalo. Ončao, jsi pro nás důležitý. Nikdy se nepřestanu o tebe starat. Rozumíš? Ani netušíš, jak jsem šťastná. Uvidíme, jestli to chápu. Říkáte, že o to Ončao klopítl. Ne, otče. Zdá se, že Ončao vycítil, kde to je. Bude schopen najít všechny kousky trumptu. Jestli počítám dobře, taky chybí 19. Až je najde všechny, tak trumptus složím lépe než kdy jindy. Co kdyby vypadal stejně jako předtím? Rozumím, ne tak docela. Jedno je jasné. Navzdory hrozné ztrátě se dnes zrodila pro Sentopii naděje. Tento malý jednorožec nás může zachránit. Ončao, bylo by nám velkou ctí, kdyby si s námi žil na zámku. Opravdu? Necháte ho u vás? Slyšel jsi ho? Ach jo. Teď ne. Ahoj, Ončao. Brzy se vrátím, slibuji. No ne, to bylo super. To byla ta nejneuvěřitelnější věc, jakou jsem kdy viděl. Mio, co se stalo? Oběť. Pro Minimax vyrobilo studio Bear v roce 2012.